Můžete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 9518 linii S3 ve směru Praha, hlavní nádraží, Neratovice, Všetaty, Mladá Boleslav, hlavní nádraží a Turnov na nástupiště číslo 3, kolej 7, pravidelný odjezd 20 hodin 57 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2559 S9 ze směru Praha, hlavní nádraží, přijede k nástupišti číslo 2, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Strašnice zastávka, Praha Hostivař, Praha Horní Chulci, Praha Kuříněvec, Praha Kolovraty, Příčany, Zvědice, Práčice, Mnichovice, Mirošovice, Prahy, Zenohrady, Čtyřskoly, Vyšely, Čerčany, Mrač a Benešov u Prahy, pravidelný odjezd, 21 hodina 24 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách.
odjezd vlakem 1:49 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 95. Stanice Praha-Vršovice, expres číslo 126 Fatra ze směru Žilina přijel k nástupišti číslo 2, kolej 3. Pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 20.49. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Do osobního vlaku číslo 9518 linii S3 ve směru Praha, hlavní nádraží, Neratovice, Všetaty, Mladá Boleslav, hlavní nádraží a Turnov na nástupiště číslo 3, kolej 7, pravidelný odjezd 20 hodin 57 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2559 linii S9 ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 2, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Strašnice zastávka, Praha Hostivař, Praha Horní Jicholupy, Praha Uříněvec, Praha Kolovraty, Říčany, Světice, Stráčice, Mnichovice, Jirošovice u Prahy, Senohrady, Čtyřkoly, Tyšely, Čerčany, Mrač a Benešov u Prahy, pravidelný odjezd 21:24. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. O změně nástupiště. Prosím, věnujte zvýšenou pozornost opravenému hlášení. Opakujeme. Hlášení o změně nástupiště. Osobní vlak číslo 9140 linii S29 ze směru Stráčice přijede k nástupišti číslo 2, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, a Praha Vysočany, pravidelný odjezd
21 hodina 0 minut. Rychlík číslo 911 ze směru Praha, hlavní nádraží, přijede k nástupišti číslo 2, kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín, Kutná Hora, hlavní nádraží, Čáslav, Kolčupěníkov město, Zjedla nad Sázavou a Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd 21 hodina 1 minuta. Vůz první třídy, vůz se službou úschova během přepravy a vůz pro cestující s dětmi jsou řazeny v přední části vlaku. Osobní vlak číslo 9140 linky S29 ze směru Stráčice do stanice Praha Vysočany přijíždí k nástupišti číslo 2, kolej 1. Rychlík číslo 911 ze směru Praha, hlavní nádraží do stanice Havlíčkův Brod přijíždí k nástupišti číslo 2, kolej 3.